Nazdárek všichni. Dnes jsem se naučil moc důležitou věc, jak je užitečné chovat se bezpečně a říct někomu, kam se vydáváte. Když měl Hiro nehodu a potřeboval nové součástky, rozhodl jsem se mu pomoci. Napadlo mě vrátit se do lesa, kde jsem Hira poprvé potkal. Věřil jsem, že bych tam mohl najít jeho staré díly, ale nikomu jsem neřekl, kam jedu. A pak nastaly problémy. Staré koleje povolily a já uvízl v bahně. A nikdo nevěděl, kde jsem a nemohl mi pomoci. Zkoušel jsem volat o pomoc, ale nikdo mě neslyšel. Naštěstí Herold uviděl můj kouř. A brzy přijeli kamarádi a zachránili mě. Uvědomil jsem si, že jsem nikomu neřekl, kam jedu. A právě proto nikdo nevěděl, kde jsem. Měl jsem velké štěstí, že mě Herold zahlédl. Proto je vždy důležité říct někomu, kam se vydáváte.